pozor! Drží dráhu svojí! A bylo odstartováno. Žákl měl se běh na 60 metrů. To je přesně ono. Jako děti. Hlavně ne na ty děti. Jo. Na start je motivace pro děti, aby viděli, že i rodiče starý to zvládnou. Přežijou. Motivace pro syna. No snažím se, když už tady je, tak abych jí trochu to povzbudil. A když jsme to dělali spolu. Jde motivace pro syna. Připravte se. Pozor! Drží dráhu svojí! Můžem! Tak dáme do meseče, tak tady odsaď přeci hodí víc než lajny. No, a Pozor! Jedna, hop! Připravte se! Kilometru, tak ten velký souboj mezi prvníma klukama.
Tak konec, na chviličku, na chviličku, na chviličku, na chviličku, na chviličku, na chviličku.